A je to tady, Cirkus Originál Kvidinga má další představení, které se bude konat 30. listopadu 2024 od 16 hodin. Vstup už je možný už od 14.30. Děti mají vstupné 70 korun a dospělí dobrovolné. No a vy se pohodlně usaďte, začíná cirkusový trailer na Cirkus Originál Květinka 30. listopadu 2024 od 16 hodin. Příjemnou zábavu. I'm